Krásné poslední ráno z Chorvatska. I co už se na to díváte, tak my už jsme doma. A my teďka jdeme rychle uklízet a balit, protože jsme si trošku přispali. Je 8 hodin a do 10 mám být pryč, ale jako já už mám skoro všechno pobalené, teď už mi jde jenom tady o toto na tom stole. A nějak posnídat a dát holky do pořádku. Nechce se nám, nechce. Já jsem říkala, abych tedy vydržela být ještě další týden, fakt. Úplně v klidu. A jak se člověk zvykne, jak už ho nic nebolí a tak, tak už je to úplně paradička a nechce ani domů. Tak my už jsme pobalení. Ještě jednou toto natočím, jak to tady vypadalo. Takže tady byla tak ložnice. Skříně tady mají menší, což jsme byli fakt zabalení v kufru ještě. Tady koupelna. Záchod. Malinké, počkej, já ještě točím, vydrž. No a tady to je rozkladací gauč, na kterém jsme se střídali, spali jsme tu všichni dohromady. Stůl, klasika, kuchyňka menší, bacha, není tu trouba, ani mikrovlnka, kdyby tu někdo jel, proto jsme si kupovali tu horkovzdušnou fritézu. Tam je východ ven. No a tady terasa s tím výhledem na moře a kousíček od moře. My jsme na balení. Jsem zvědavá, jak to doma všechno vytáhneme, to bude bordel, to bude něco šíleného, protože než se prostě někde jede, tak to vždycky člověk hezky naukladá a jak jedeme zpátky, tak jsme to tam nafrungali všechno. No, takže mám o zabavu postaráno doma. Dělí něco, ten už je úplně nervózní z toho, že bude stát v kolonách, jak tady vidí odjíždět ty auta. No, což asi budem. Sedně? Tak jedem. Tak tady, tak to vypadá. Tak a ještě se jdeme podívat, tady poslední taková zastávka je zřícení na hradu Kaštelina, což jsem zjistila, že je kousek od nás, tak jdeme mrknout. No, všichni tě držím. Tak jdeme mrknout a potkali jsme tady jednoho pána, který nás paní sleduje a já vás zdravím teďka zpětně a uživejte dovolenou. Udělá mi to strašnou radost potkat někoho, kdo nás sleduje. Ježiš, to voní. Chtěla bych vám cítit tu vůni tady. Se vůně. No a už teď to vypadá krásně. I was at the wrong place at the right time. Cause suddenly there you were with those bright blue eyes. We were conversing under the night sky. When you took my hands and let's leave now. Tady cesta. Zpátky. Je to pěkné na fotky, kdybyste měli více fotogenickou, nebo fotogenickou rodinu tu máme, ale vy se furt nechcete fotit. A ne, jak dělej, jak mačkuj to. Já ti mám modela. Tak běž. No čak, jdu. Je to taká fajná cestička. Tak a my jedeme. A holky, vy se těšíte domů? Ani jedna nechce jít domů. Ani jedna nechce jít domů, že jsme vždy zubytovaní. Nemůžeme tady ještě týden být. No, nemůžeme. Tak už teda jedeme. A čeká nás. Teď jdeme ještě do Lidlu a jsem zvědavá, jak se to pak vygeneruje. Ta cesta. Jak se pak vygeneruje ta cesta, tak jak dlouho pojedeme domů. A i toto. To zajízdy to, ne? Zajízdy. Panenka. Tak první problém na cestě je tedy takový, já nevím, jak jsi se to udělal, že jednička je úplně celá červená, takže jedeme přes veškeré kutě holky, to jsou ty šipky, které jdou nahoru. Jo, no, takže pip, mám celý pip, takže jsem zvědavá, kudy pojedeme. Projíždím hned to hra, jak jsem říkala, a prostě odjíždíme v turnusu, no, dalším, takže kolony několika kilometrové. Jdeme, už jsme v koloně, už se tu táhneme, nevím vůbec, kde jsme, tady někde, nevím, na cestě. Je 12 hodin, venku je 31 stupňů a spotřeba je 6,2. Tak tady už stojíme minimálně 15 minut. Čekáme jenom na lístek, aby jsme se mohli napojit na tu ucpanou a jedničku. A už jsme tady. Už jsme v dlouhé koloně. Tak
cesta směrem na Světý Rok. Vypadá asi nějak takhle. Vlečeme se tu pěkně dlouho už. A je to ucpané i tam, i tam. Takže se člověk nevybere a benzínky, jo, tam člověk musí bojovat o místo, ty jsou úplně narvané. Tak už tady máme poslední záchvěv moře. To je druhý a teď pak tam. Pumpy vypadají nějak takhle. Plná, plná lidí. Ale musím říct, že tady ty držáky na tablety, ty mají úplně úspěch. Ty jsou prostě skvělé, pozdraví. Protože holky tady, na to mají furt ty telefony, hrají na tom hry, dívají se. Tak my jedeme, zatím se cesta jeví, že je v pohodě. Teďka už konečně jinak fronta na pumpě byla dlouhá, fronta před Světým Rokem byla hodně dlouhá, teď jsme v Malé Kapele, jedeme, tady samozřejmě jedeme teď tady takhle, že tady prostě jede více aut před náma, ale jsem zvědavá, co bude na Lučku, počkej sami. Tam máme být, tam je to 100 km odsaď, tak jsem zvědavá, jak jsem se dívala na ty stránky, tak je to tam úplně narvané. Tak doufejme, že to bude nějak. Tak, my už jsme před Lučkem, už jsme tu v koloně, je tady naštěstí hlášena, byla na ceduli jenom 3 km, což je super, že nestojíme tady nějak strašně moc dlouho a že třeba tady pojedeme jenom takhle, já nevím, třeba 15 minut. Tu někde jde sanitka, kolona a myslím si, že jede tady k nám jede. Mercedesky, sleduj to, on ví, že nevidím vůbec na dálku nic, sleduj to. Ne, nejmenší, to je nejmenší, vpravo, vlevo, vpravo? To je jedno, prosím tě, no, tak zase pojedu rychle levo. Ne, pojedu napravo. Takže čekali jsme tady, já nevím, max jsme 15 minut a šlo to celkem rychle. Ano, ještě tu je pán, on by ti pomohl, no, tiket tam. Máme taky 15.40. Teď nemáte dostatek. Kvůli dva bych se smala. Já možná. Ty vole, fakt že jo? Ty jsi... Lefonský, Budapešť. My jedeme na Maďarsko. Já nemám další známky tam. Ty vole. My jsme si říkali, proč je to tak zasekané. Ale jedem. Jedem na Maďarsko. Co tam potřebujeme? Nic to. Červenou papriku na guláši. Ale fakt jo. No tak já nevím, tam, no. To je tady si známky? Co se zeptej. Nevím. Já jsem si říkala, ty, protože jsme to projeli nějak v klidu. Mhm. Jsme to hodně v klidu projeli, no. Někde no, tam je, že? No, jsme potřebovali jet tam. No počkej, to ještě musíme nějak vrátit. No tak jo, tak obratíme se a postavíme si znovu rutu. Oni jedou tady, ale. Dívej, vidíš? Oni jedou tu, takže my jsme v klidu. Dívej, to je úplně stejné. Tak jsme se tady trošku ponervovali teďka. Dobré, to je. Jedem... Už za nama jedu. Já nevím, kde to je, tak, ale... Já nevím, co tam prosvištilo někde. První jsme si mysleli, že jedeme do Maďarska, jak tam absolutně nechápu. Maribor. Protože jsme se vyhnuli té frontě, co tam bylo. Já nevím, ale jak. Já vůbec jsem to... Já jsem to si udělal spadně. Taká kolona jak blazen. Ale... Tak uvidíme, no. Jsem za náma nikdo nepojede. Jsme tam nějak projeli, tam kolona jako prostě minimálně na hodinu a jedeme na Slovinsko, Maribor. První jsme si tady úplně, doprdala, my jedeme na Maďarsko. Ale ne, jedeme na Slovinsko. Super. Uvidíme, udělám za chvilku takový update, že jedeme zpátky do Chorvatska. Tak jinak cestu máme tady. Přijedeme 21.37, 6 hodin 1 minuta, 640 km a jedeme směr Maribor. Co holky, jak vás baví? Já nevím, nevím, Minenko, proč. Baví tě cesta sami? Baví tě to tu? Mm-hmm. A tebe, Lali, baví tě cesta? Ne, holky už nechucené země. Baví tě cesta? Jo, je super. Jenom Parisko. Projeli jsme to ani nevím jak. Tak a my jsme... Jestem blbě. Trakusčan. A Takoščan, nebo jak se to čte,
Je kolik hodin? 16:12. Furt jsme ještě v Chorvatsku. Jsme ve Slovinsku, projíždíme právě Mariborem. Domů je to ještě 5 hodin. Tady to se nám tak zvyčuje, že doma budeme až tak ve 12. Cesta je prostě dlouhá dneska, no a zase tady kolona, zase kolona. Z druhé strany do Chorvatska je to v klidu. Je kolik stupňů, vůbec tam to ani neukazuje, nic to neukazuje. 29,5. Aha, a spotřeba? Co? Tačka, tačka se furt ptá, a jakou máte spotřebu, spotřeba? 6,4. Takže dobré, dobré, na to, že se furt posouváme v kolonách. Jinak holky už to zabalili, jedna spí, druhá spí, takže parada, doufám, že budu spát aspoň 2-3 hodiny, pak zajdeme někde na jídlo, no a budeme pokračovat s tou domů. Když si tady občerstuješ. Tak já tak, Lali už se nám zbudila, tak teď budeme čekat na tu malou slečnu a budeme se najíst do Gracu, kdo zbývá, nebudu. No, do Gracu máme 45 km a tam jak jsme jeli, tak tam byl takový fajný McDonald's. No, tak my máme čurací pauzu tady na cestě, na nekonečné cestě. Pořád to vypadá takhle a dneska musím říct, že cesta je totálně nekonečná, ale úplně. To je šílené, to nebude konce. Tak a my zase odjíždíme, to byla taková jenom rychlovka čurací v přírodě, radši v přírodě jako pro holky, já jsem normálně chodím na záchody, ale mám radši, když tam na ty záchody nemusí holky jít. Tady to je nejhorší nekonečná cesta domů, tady přes to Rakousko to úplně nemám ráda, jako i když tady je krásná krajina, že lesy a tak, ale ty nespíš ještě? Ne, ne. No, ty už taky ne. McDonald ještě nikde v nedohlednu. Domů 389. A jedem. A vy mi můžete napsat, jakou cestou jezdíte vy, jestli jezdíte Slovinsko, Rakousko anebo Maďarsko. A pokud jste jeli přes obě, tak která je lepší? Já jsem slyšela, že je přilepší ze Slovinska, Rakouska, my tak jezdíme furt, ale když si jako malá jsem jela přes Maďarskou, ale to si popravdě nepamatuju. Tak mi můžete dát vědět, kde je to lepší. A asi už čtvrté auto české na odtahovce, chudáci. Tam jsme ji viděli jednu paní s miminkem, co tam stála ve Slovinsku, auto úplně, ne jakože nabourané, ale něco se tam asi stalo hrozné. No? Tak a my už konečně jíme, konečně. Je tady úplně plno lidí. Tak už máme zase i před Vídni kolony. Jede se tady 60. My už odbočujeme, aha, takže my už kolony budeme na štěstí. Tak my projíždíme Vídni, ale úplně nějak z jiné strany nás to tahá, protože tam to zase bylo úplně kompletně ucpané. Tak jdeme tady, ani nevím ze které strany vůbec. Věříme, s Vejzu. Tak jak jsme minulý týden přijížděli a byla kolona velká, tak teď nás čeká taky, nevím, jestli tady tady na té kameře vidět, ale je to až tam to úplně, až tam to úplně vede. No. Takže si zase počkáme opět. Já už mám těch kolon úplně, to jsem se nezažila nikdy taky kolony, ani když jsme jezdili s našíma jako malá. A to dneska to úplně, já vím, že jsme si vybrali takhle špatné datum na odjezd, no. Ale je dobré tam, jo. Ale jo, ale už jsme měli být doma. Kolik je hodin, počkej. Už jsme měli být doma a ještě nás čekají minimálně 3 hodiny jízdy. No, tak teď jako máme hladné. Že k tomu židla? No, šli jsme k Ronaldu. Ne, ty jsi normální. No, ještě nás čekají 3 hodiny jízdy. To sám ty pečivo. Co holky, jak vás baví cesta? Nebaví. Nebaví, ty už holku, že na mobil, internet a
kraviny. To je šlo. Mínko, a co ty, baví tě cesta? A nechcou usnout, nejhorší. Saminka spala zhlali asi 2 hodiny, no možná ani to, ne, hodinu a půl. A teď už prostě nechcou spát, ale jo, jako na to super, super, že na tohle. Až na pár takových těch, ale už to nebaví, kdy už tam budeme. Tak, je to úplně jinak, úplně parada. Úplně jsou v pohodě, takhle no. Když kolikrát, jak jsme jeli do Česka, tak to bude víc otravnější. Tak to nebude. A to je třeba hodinu a půl, no, dvě hodiny. Tak mu říkám, že to nemůžeme prostě bez dne nic nemá ani za Boha. A v pohodě na to, no? Jakože se jde celý den. Nemůžeme spát úplně. A teďka si tady odřizuje svůj narozeninový den. Narozeniny, já jsem říkala, ti dám narozeninový dárek takový, že aspoň odřídím Česko. A nechce. Nechce odřídím. Budu informovat, jak překročíme hranice. Myslím o to aj jazyk. Teďka je kolik? Že tam nevidím. 21:16. Minko, za 2 hodiny. To bych už to nezajímá. 21:16 je a ještě 223 km před náma. Tuhle uličkou, teď to objíždíme úplně celé zase. Ale pamatuju si, že jsme jezdili jako malé, ještě asi, když to tam nebylo ta cesta udělaná, nebo já nevím. Počkej, Minko. Chce velkou deku. Jíst, ty jsi jedla před chvíličkou. Tady zadrbám tak hodinu určitě. Tak, my jsme před Mikulovem. A je to taková... A to ne Bílkovem. Co? Že jsme před Mikulovem, ne Bílkovem. Mikulovem. A je to taková kolona, strašně dlouho, no. Strašně dlouho. Jako? Česko, hurá, 21:33. Tak my pořád ještě jedeme, už je to nekonečné, už se to táhne úplně. Je 22:29, holky pořád nespím. Domů nám zbývá hodina a 19 minut. Tedy řidiče nejde vidět, ten je předopovaný energičokama. Jak soba, teď jdem ten můj ten Sprite. Tak je 23:40, my už jsme doma, už můžu teda říct doma, protože už jsme u Globusu, ještě tady Marcel nabírá. A to byla strašná, nebo nebyla strašná, jako holky, úplně skvěle, ty už těž usly. Úplně skvěle, ale cesta byla strašná v tom, že ty kolony byly šílené, byly dlouhé. Všechno se tak strašně táhlo a na to, že jsme měli být doma, já nevím, na kolik to ukazovalo, myslím, že kolem 8, tak jsme doma o dost později, no, a tak všechno prostě hrozné, hrozné. Takže jsme říkali, ty brďo, teď auto nechceme vidět minimálně 14 dní, 14 dní nikde nejet, nic, no. A já jsem Marcovi říkala, to si představ, že by si za 2 dny měl jet do Lucemburska, zase 1000 km zpátky, ale tak. Naštěstí už nejede. Jsme doma. Teďka ukončím, že jsme prostě dojeli domů. Konec chorvatské série. No, takže se loučíme, já říkám, už to ukončím. Takže se loučíme. Jsme rádi. Nebo nejsme rádi, že jsme odjeli. To určitě nejsme rádi. Počkej, ty mi jdeš ze světla. Jsme rádi, že jste se na videa dívali. I za komentáře a tak jsme strašně rádi. Je jich tam dost. A i zhlédnutí je dost. A tak, že vás videa bavili, ale tady končím chorvatskou sérii. Loučíme se a uvidíme se, na chvilku si chci dát pauzu stříhání, aspoň 3-4 dny, i když nevím, jestli mi to vůbec vydrží, protože je strašně rád stříhám videa. No, takže tak. Tak jo, tak ahoj! To jsi fakt promluvil, promluv znovu. Já ty brdě sledu cestu. Ježiš, prostě tady už to zvaši poslepu. Čau, ty lidi!